Zamlhou hustou tak, že by se dala krájet, je rybníček Brčálník. Na první pohled je docela obyčejný, ale už na ten druhý nám rákosníček předvede podivuhodné věci. Jo, nejvyšší čas otevřít zprávy o počasí. Pozor, dnes důležité hlášení pro hady, štíry a teplomilnou havěť. Nad Brčálníkem nastalo mrazení, jelikož k nám proniklo polární proudění. Konec hlášení. Brr, to je ale onemoc. Už teď mám husí kůži místo ještěrčí. A co já, milá paní? Já už jsem přímo mátoha. To chce určitě radikální obrat. Haló, Rosničko, ohlašte, ale honem, tepelnou vlnu. Vyloučeno. Dokud do vzduchu nepřijde jarní chvění a tetelení, nezbavíme se zimního nadělení. To je ale neštěstí, to přijdu o všechnu čipernost. Nezoufejte, paní, na mysli neklesejte. Naštěstí je tu někdo, tedy někdo moc chytrý. Doufám, že nemusím jmenovat. A myslím tedy, že ten dotyčný už dostal nápad. Tak neříkám, že ne. Ale nějak se to pokazilo, že? No, mělo to asi malou kapacitu, takže s pořádným oteplením asi nelze počítat. Nic není ztraceno, nic, neboť nápady sem jenom hrnou. Ne, já totiž klidně z jihočeské zimy vytvořím třeba i trópy. Thank you.
No tak to jsem tě, chlapče, tedy drobet přechválila. Jen sečkej, sečkej, uvidíš, co řekne předpovídalka. Jež to dosud nenastalo to pravé jarní tetelení a chvění, očekáváme i nadále mrazivé počasí. Proto doporučujeme všem živočichům... No jo, aby na přírodu nespěchali. No, to teď už ví i rákosníček.